Mým dnešním hostem je někdo, kdo mě velmi těší, že je tady se mnou dnes přítomen. Jmenuje se Pierre Lachaise, je to psycholog, herec, hudebník a spisovatel. Dobrý den. Dobrý den. Moc děkuji, že jste přijal pozvání, velmi si toho vážím. A já musím říct, že vy pro mě osobně nesete jednu takovou vzácnou kvalitu, a to je kvalita živé řeči. Děkuji. Protože zvlášť rád vás poslouchám v momentě, kdy ta vaše řeč nebývá přerušována někým, kdo potřebuje taky k tomu něco říct nebo do toho nějakým způsobem vstoupit. A ta živá řeč pro mě osobně je něco, co teče jako řeka, protože v té živé řeči já si takovým zvláštním způsobem dokážu najít místo, ať už je to třeba při řízení, nebo u toho i rád pracuju, nebo u toho vlastně dělám cokoliv rád dalšího. A často vnímám, že to místo, které si v té řeči, v té živé řece najdu, že je to místo, které zároveň hledá i mě. Tak se jako vzájemně zvláštním způsobem spojíme a já to nechám kolem sebe tak zvláštně proudit a vnímat tu živost v té řeči. A zároveň cítím, že v tu chvíli hodně ze mě vyvstává takový pocit, že jsem ten, kdo jsem v tu chvíli. Že je tam, že je tam taková vzácná přítomnost, za což chci poděkovat. No, a myslím, děkuju já primárně. Že počet posluchačů vašich asi svědčí o tom, že nejsem sám, kdo něco takového cítí. Tak ještě jednou děkuju, že se s váma takhle můžu potkat osobně a popovídat si. Jo, já teda to jsem potěšený, až mě z toho trochu mrazí, co říkáte, a jsem z toho moc rád, opravdu jako to, protože je hodně lidí, kteří poslouchají rádi sami sebe a já mám radši, když mluví to ticho. Mluví ticho, to je... A když ta řeč ho jako nenarušuje, jo. Zvláštní oxymoron vlastně a zároveň přesně vím, co myslíte. Já bych se zeptal na první otázku, jestli s dovolením můžu, a to je utišení strápené mysli. Já mám totiž pocit, že před chvilkou jsme o tom mluvili, že všudy přítomné vysílání všech druhů, všech kanálů a reklamních sdělení, někde jsem četl, že jich je 5000 denně a zpráv a to všechno, vytváří jako zvláštní způsob, kterým já říkám permanentně utrápená mysl. Protože jsem zjistil třeba letos zrovna s nastávající zimou, že psali, že to bude jedna z nejotřesnějších zim a drahý plyn, jak půjde nahoru a vykoupili se radiátory a já už jsem viděl, jak všichni mrznem a do toho prostě všechny tyhle ty šílenosti, které působí na tu naši mysl a trápějí. Jak najít v tom dnešním šíleném světě klid té mysli? Já myslím, že klid spočívá primárně v tom těžišti, který si člověk v sobě nese. A samozřejmě, že přesně to, co vy říkáte, je to, co to těžiště překrývá. Je překrývaný vlastně životníma událostma, ale ty životní události mají tu tendenci brát na sebe velký zřetel, poutat k sobě velkou pozornost, ale pořád se zapomíná na to, že ty životní události by nebyly možné bez toho života jako takového. To znamená, pokud chci uklidnit svoji mysl, pokud chci uklidnit svoji bytost, utišit vlastně ten určitý šum, nebo ani nevím, jak to říct, je to spíše to, myslím, že to slovo trápení je proto jako nejpřesnější, který jste použil, tak mi nezbývá, než vlastně rozhrnout ty životní okolnosti, nevěnovat jim takovou pozornost, o jakou si říkají. A ono se pod tím vlastně vynoří ten život, ta skutečnost, jaká je. Jo. Já mám hrozně rád, když jsou třeba některý lidi duševně nemocný a oni zjistíte, že on třeba nevnímá auto. Ono nevnímá. On nevnímá jako technologický věci, prostě nevnímá, ale strom vnímá. Zvíře vnímá prostě, jo. A mně se zdá, že to je jako celkem jasná zpráva o tom, co je skutečný a co vlastně není příliš skutečný. A myslím si, že my opravdu se tady chytáme do takové zvláštní pasti. Děláme to velmi jako úporně a pak se samozřejmě divíme, že nám v ní není dobře. Jak by nám v ní mohlo být dobře, když je vlastně výrazem naší bezradnosti? Takže když člověk nechá proudit vlastně tu, jak vy říkáte, tu vnitřní energii, tu řeku, tak najednou zjistí, že to je ta přítomnost, že to je to, co si
čemu má smysl tu pozornost věnovat a co je skutečný. A myslím si, že tam se ta mysl jako uklidní, tam to trápení vlastně zmizí, odezní, protože není krmený, není živený. Proč si to děláme, podle vás? Já myslím, že z nevědomosti. Já bych řekl, pro mě že je nesmírně zajímavý konzultovat s lidmi, kteří víc řeší své duševní utrpení. Protože když je znám už díl, tak vlastně bych řekl, že vidím. Vidím dobře, čím trpí, proč trpí. Ta otázka, která zůstává pořád, je ta vaše. Jo? Proč si to děláme? Proč tvoříme svět, který nám nevyhovuje? To je záhadný, já si myslím, že opravdu jedině, protože jsme nevědomí. Protože zůstat být v harmonii je vlastně docela těžký. Na to potřebujete být docela vyzrálá bytost, abyste unesl harmonii. Vemte si to z druhé strany. Vesmír sám o sobě je deklarací harmonie a určitý synchronicity. Jo? To, co Jung označoval jako synchronicita, to je vlastně moment, kdy zachytíme tu synchronost toho vesmíru. A my ji zachytíme proč? Protože naše emoce už je hodně silná. To trápení je hodně silný a ten jako magnet přitáhne shodu okolností a skrze tu shodu okolností my uvidíme nějaký smysl. To, jak říká Jung, že ono je to akauzální, ale tu kauzalitu tam doplňuje ten smysl. Ty příhody mají svůj smysl. A tímhle tím způsobem vlastně to k nám začne mluvit. Jo. Ale ve skutečnosti si můžeme představit, že vesmír je dokonale synchronní. On neumí nic jiného, než být synchronní. A tudíž vzniká otázka, jestli vesmír sám nesní o něčem, co je asynchronní. A samozřejmě, protože to nedokáže vytvořit ve skutečnosti, tak to může vytvořit aspoň iluzorně. A tak vytvoří hmotný svět, který sám o sobě je pořád ještě dokonale synchronní, a pak do něj vpustí bytost, jako je člověk. A člověk taky je dokonale synchronní. On nemůže být asynchronní. Ale jeho mysl, nebo určitá část té mysli, taková ta analytická, ta dokáže vytvořit tak silnou představu, že se z ní ztotožní a ta pro ní začne nahrazovat tu skutečnost. Jo? To jsou ty životní události, jak jsme o nich mluvili. A domnívám se, že poté, co ta bytost projde tady tímhletím martýriem, no tak se docela ráda zase vrátí k té synchronnosti, k té harmonii a už jí unese, už jí baví, už jí těší, že věci jsou v pořádku, že věci vlastně nejsou narušitelné. Napadá mě k tomu věta jedna, kterou jsem nedávno někdy četl, že veškeré utrpení člověka pochází z toho, že bere vážně to, co bohové stvořili pro zábavu. To je skvělý, to je skvělý. A on je ještě jeden nádherný koán, Jarda Dušek ho rád používá, když mistr mluví se žákem a ten žák mu říká, mistře, je možno takhle, co je skutečnost? A mistr říká, skutečnost je všude kolem nás. Mohu vidět skutečnost? Mistr říká, dokud je zde nějaké já, není možno vidět skutečnost. A mistře, ty můžeš vidět skutečnost a mistr říká, až bude možno vidět skutečnost, nebude kdo by ji viděl. A to je ten moment, kdy zmizí to já, ale myslím tímto takový to umělý já, malý já, protože to skutečný já tam naopak víc vyroste. Že jo? A s ním vyrůstá přirozený potěšení, radost, právě ta harmonie, jo? To, jak vy říkáte, to plynutí té řeky života a člověk najednou spíš může žasnout a obdivovat to stvoření, jak je nádherný. Já jsem zažil na jedné ze svých teda prvních vážných hlubokých psychedelických cest takový zvláštní obraz, kdy se mi ukázalo, že žijeme uvnitř takového skleněného domu, který je zevnitř pokrytý vrstvou kouře, krz který nevidíme. A mně se ten kouř vlastně rozestoupil a dostal jsem se doslova fyzicky do jako útrob vesmíru, kde všechno bylo totálně horizontální, vertikální, v harmonii a vlastně mi bylo řečeno, takhle to je ono, to je ta podstata. Ano. A není co jako hledat nebo nehledat, je to, tohle je vlastně ta podstata toho vesmíru, totální harmonie.
A v druhé části téhleté cesty, to se vlastně mi stalo taky poprvé v životě, že se mi totálně otevřela takový prostor prostě tam, kde je srdce a začalo tam proudit ohromné množství energie, až to bolelo, jak to bylo krásný. A já jsem žasnul nad tím, kolika lásky vlastně lidská by to schopna vnášet nebo pouštět nebo nechat sebou proudit. Mě to opravdu překvapilo, protože tohle mě opravdu ve škole neučili. Ne, to nás ve škole neučí, protože lidská bytost je zvláštní i tím, že uvnitř veškerý tady té harmonie má dojem, že dokáže stvořit něco lepšího, zajímavějšího. Tam vně. Jo. A ani jako nějak nedochází, že jí to furt nějak padá na hlavu a že furt jí to jenom zraňuje a vytváří to jako velikou asi zbytečnou bolest. A pořád v tom tak jako zanícení zvláštně pokračujeme. Já mám takové přesvědčení, že zatím stojí ta entropie, jo, že vlastně někde je, dokonce plánuju, že se zkusím napsat prostě knihu o rozpouštění ega, jo, protože se mi zdá, že to je významný téma a že je uchopovaný jazykem, který právě často je dost nesrozumitelný. Neříkám, že mě se podaří mluvit o tom srozumitelně, ale rád bych to uchopil trošku víc jako selsky, tak aby právě inteligentní laik si to dovedl dobře představit. Jo. A zdá se mi, že jeden ze zdrojů ega je právě ta entropie, což je zřejmě energie, která jako kdyby byla v ní uložená zkušenost toho vesmíru a ona tady je přítomná prostě. Jo. Ale ta živá, skutečná přítomnost vlastně s ní tolik nesouvisí. Ona z ní jako vyrůstá, ale ona je ten moment, kdy vy otevřete to srdce a jdete do toho prostoru. Zatímco ten entropický svět jako zůstává v té informovanosti, ale v té neaktivitě. Proto on jako tak dobře ty věci komentuje, tak dobře jim rozumí a tak se mu zdá jako zbytečný, proč vůbec jako do něčeho investovat přítomnost. A zdá se mi, že tady to je ta energie, na kterou se napojuje ego, respektive ona jí vlastně jako inspiruje a ona jí pak vytvoří tuhle ten typ iluze, o kterém mluvíme. No a pak samozřejmě člověk může docela snadno v tom prožít úplně celý život v iluzi, že tohle je skutečnost. Tohle je to, a no. Přesně tak. No. Já ale v některých momentech žasnu, proč si doslova do písmene děláme to. Nedávno jsem šel Davidsema a prostě jsem se potřeboval vyčůrat. A skončil jsem v KFC, kde u dveří na záchodě bylo váš kód naleznete na účtence. A říkal jsem si, tohle je naše civilizace v kostce. Přesně. Proč si to děláme? Já žasnu na tom. Jestli tohle řešil pračlověk. To by mě fakt jako hodně zajímalo. Ten prostě, pro něj to bylo ještě něco, jak bych to řekl, vyjádření prostě toho, tady žiju já, že jo? Tady je prostě, přesně, tady je můj tady prostor. Je moje teritorium. No, měl byste nějaký jednoduchý recept na to, jak stišit utrápenou mysl, kromě meditací a kontemplací a... Víte co, já musím říct, že vždycky s úžasem studuju dějiny, duchovní dějiny tady na té planetě. Jo? A zjišťuju, že vůbec žádný jednoduchý návod na to není. A že, nebo takhle je, ale je neúčinný. Že jo? To je přesně to, jak říkal ten chlapík. Strávil nevím kolik času v nějakém ašrámu a byl tam ten mistr. On cítil, že on mu hodně věcí jako otevřel a vnímal ho fakt jako velkou inspiraci. A pak říkal, já už fakt musím zpátky do té Evropy. Přesně, dal bys mi jednoduchý klíč, jednoduchý kód. A on samozřejmě, ty neexistuješ. To je ta jednoduchá věc. To je ta jednoduchost. Jo, pak je ještě nádherně to řekl ten šamán, ten Don Juan, že, v tom, u toho Castaneda, kdy taky podobně on toužil po nějaký jednoduchým klíči a on mu řekl, jo, to já ti řeknu. Věčnost je ti otevřená v každém okamžiku. Ty klíče jsou jednoduchý, ale použít je komplikovaný. Jo. To je vlastně proto, že my jsme fakt jako v něčem hodně komplikovaný bytosti. A když studuju já to miluju. Miluju studium historie určitých duchovních praktik, ať už je to yoga, jo, nebo ten indiánský šamanismus. A tam vidíte, že právě to není vůbec jednoduchý. Jo, protože ta entropie je pořád přítomná. A ona pořád zahaluje to, co touží být odhaleno. A pořád si to spolu tímhle tím způsobem hraje. Ano, je to zvláštní druh hry na slepou bábu. Takže spíš bych řekl, že jako udržování se v nějaké bdělosti je to,
co člověka vede k tomu utišení toho trápení, a pak si myslím, to mi říká teda moje zkušenost, že to, co zpočátku je hodně nepřirozený a často až jako nepříjemný a vlastně nepraktický, člověk by skoro řekl, že to je jako blbost, že když si k tomu člověk časem vyvine vztah a začne to mít rád, tak už nemá ty starosti toho typu, proč zas musím tohle, a vlastně mu to ani ty jedy mu fakt přestanou chutnat. Přestane ho to zajímat, jo. Přestane plýtvat svým časem, když zjistí, že je omezený a že jenom má limitovaný síly na to, aby došel od někud někam. Jo? Takže já bych řekl, jak mi to řekl ten Buddha, že jo? Já jsem to nádherný s tím zážitek v jurtě. Já dělám terapie v jurtě. Jednou jsem tam seděl, mám dojem, že někdo, kdo měl přijít na konzultaci, se zdržel. A bylo to takový zdržení třeba 20-minutový, tak jsem si řekl, co já budu někde, nemá cenu začínat nějakou činnost. Počkám si tady v klidu 20 minut. A tak přesně najednou se tam se tak jako úplně zastaví, že jo? A z ničeho nic, ze stěny ty jurty, prostě vystoupil ten Buddha. Já na to koukám jak z jara, protože přesně to jsou věci, které nečekáte. Ale říkám si, Buddha, no to musím využít prostě jako, to je mistr nad mistry, že jo? A říkám mu, prosím tě, nemáš nějaký doporučení pro mě? A on, praktikuji. Praktikuji. A zase zmizel, jo. A to je ono, jo. A já si myslím, že když člověk nalezne potěšení v tom, že praktikuje, tak to je teda ten klíč. Když už to děláte pro radost, protože víte, že to vaší duši zavlaží, že vás to nasytí, že prostě vás to udrží v přítomnosti, v kontaktu s tou harmonií. Přičemž ta praxe nemusí mít vlastně formu nějakého náboženství, formu nějaké meditace, kde člověk sedí někde se skřiženýma nohama, ale může to být ta vlastně obyčejná bdělost. No jasně. Obyčejná přítomnost. No jasně. Každou chvíli. Mně se vždycky zdá, že když jako ty lidi si takhle sednou a dělají společně bručej, no tak dobrý, možná, že potřebujou se ubezpečit o tom, že něco jako dělají, jo. Ale a třeba se i probručej. Jo, třeba jo. A konec konců jsou lidi, že jo, když jsou lidi jako extravertnější, je pro ně je to dobrý, jakože to dělá těch lidí víc, ale když je někdo víc introvertní, tak moc dobře chápe, že to, co neudělá on, to neexistuje prostě. Je to tak. Moc děkuju. A další téma nebo další bod, který ke mně přišel, když jsem se naladil na to naše dnešní setkání, byl paradox regresu versus progresu, protože mi přišlo v tom, co se mi ukázalo, že regres je vlastně progres. Protože ten regres často znamená, že se vracím zpátky k nějaké svojí podstatě, čímž de facto jdu kupředu, čímž ano, se posouvám kupředu. A zároveň se mi tam ještě vybavila metafora raka, který v podstatě tím, že jde zpátky vlastně, tak se posouvá kupředu. A zároveň i v tom krásném sdělení tuším, že od Rumiho, že lék na bolest se nachází v té bolesti. Ano. Přičemž ten rak vlastně hodně v současné společnosti externalizuje tu démonickou rakovinu, která se objevuje. Jak tohle všechno nějak v té současné dynamice, jak to zapadá do té společnosti? Já si myslím, že to je úplně přesná otázka. A ještě by bylo dobré k ní přidat něco, čemu já říkám meziprostor. Protože když mluvíte o progresu, tak to určitě není meziprostor, a když mluvíte o regresu, tak taky ne. Ale to setrvání v tom meziprostoru a setrvávání v tom meziprostoru je vlastně období váhání a určitý fakt stagnace a hněloby. Což je samozřejmě, řekněme, legitimní stav, ve kterém lidská bytost může být, ale ve který jí nikdy nebude dobře, protože právě je to meziprostor. Ona není ani tam, ani tady. A pak skutečně nezbývá nic jiného, než sahnout teda. Lidi spíš se snaží o ten progres. Ve skutečnosti bych řekl, že skutečně to, co si chystají, je samozřejmě regres. Jo? Protože regres znamená, jak jste řekl, vrátím se tam, kde jsem byl ještě stabilní, vrátím se tam, kde jsem si byl jistý. A možná, že dokonce něco na podstatě svého bytí proměním k lepšímu. Jo? Jeden můj kamarád tomu říká kámen úhelný. Jo? Že se ponoří do základu své bytosti a koukne se, ty úhelné kameny jsou vlastně v pořádku, protože zjistil, že když byl v tom progresu, tak najednou ztrácel stabilitu, měl trochu závratě,
spíš ho to jako unášelo někam, kde tomu úplně nerozuměl, a proto se vrací zpátky k tomu základu. A samozřejmě, že mezi tím může pobývat v tom meziprostoru, že jo, když sbírá tu odvahu k tomu, aby ten krok opravdu udělal. A někdy bych řekl, jako když mluvíme o tomhle tématu, tak já si myslím, že to je pro současné lidstvo jedno z nejpodstatnějších témat. Protože to, co zažíváme momentálně, je iluze progresu, která je vlastně způsobena zvláštním druhem narušení kontinuity vývoje, kdy ten barbar skutečně se přestal vyvíjet. Jako on zůstal tím barbarem. Jo? Proto technologie, které máme, používáme barbarsky. Takže my jsme zůstali jako barbaři. Jo? Samozřejmě, že jsme si nechali naroubovat určitý druh. Velmi zajímavý vize, kterou jsme ale nikdy nepochopili, tudíž nepřijali. Můžeme ji říkat klidně křesťanská, ale ona je mnohem zajímavější, než tak, jak ji traduje třeba současné křesťanství. Jo? Řekněme, že to je opravdu ta vize toho individuálního boha, který může přijít k tomu člověku a může v něm být, může v něm skutečně existovat. To je samozřejmě velmi progresivní vize, ale ten barbar ji nikdy nepochopil. Ona mu byla vnucená. Díky tomu byl znásilněný jeho mentální, psychomentální systém, takže on sice nasedl a nasurfoval někam dost daleko mimo sebe, což je současná technologická situace lidstva, ale podstata naší bytosti zůstává barbarská. A čím se to víc jako od sebe vzdaluje, tím víc vzniká ten meziprostor, který je neúnosný. A samozřejmě, že transformace, ke které v současné době dochází a kterou si mnoho lidí představuje velmi naivně, jakože si podáme ruce a prostě obejmeme se všechno a bude fajn. Všechno bude fajn, zavři oči, všechno bude fajn. Ve skutečnosti si připravujeme regres na mnohem jednodušší a prostší způsob existence, opravdu zpátky. A já bych řekl, že víte, proč říkali mu barbar? Protože on pro ně byl děsivý tou svojí přirozeností. Pak mu začali říkat pohan, což bylo jako vlastně vesničan. Nevěřící. Vlastně burán. Lupák. Přesně, jako prostáček boží. Jo? Takový pitomec. Ale tam se potřebujeme vrátit. Zpátky k selskému, obyčejnému selskému rozumu. Já vždycky říkám, když to jenom nechápe, tak říkám, sedlák ví, že sklidí to, co zasil. Takže když vidí svoji úrodu, tak se seznamuje s tím, co opravdu zasil. Nediví se prostě. On to sklízí. Toto jsem zasil, toto sklízím. Někdo, kdo nepoužívá selský rozum, se domnívá, že bude sklízet něco, co ani nezasil, a dokonce prostě řekne, no moment, ale tohle není ta úroda, kterou já jsem očekával. Jo, a to je to, co nás vrací zpátky k tomu jak vy říkáte, k tomu regresu. Ten regres jakoby sundá všechny ty iluzorně vyšší sféry, které ve skutečnosti neobýváme, jenom iluzorně, a vrátí nás zpátky k lesnímu, obyčejnému, primitivnímu člověku, který bude moci znovu začít budovat něco jako od začátku, a tím v podstatě dojde k tomu progresu. Tam bych řekl, že teda souhlasím naprosto s tím, co jste řekl. Není možný skutečný progres bez hlubokého regresu, a proto taky vědy, které vždycky vlastně staví na určitém druhu hypnotických tvrzení, tak když dojdou přesně někam, kde už se to nevyvíjí, tak se musí vrátit zpátky ke svým základním paradigmatům a znovu se ptát. A znovu se, ano. Já jsem jednou měl nádherný zážitek tohohle typu pro někoho, kdo by třeba se v tom teď trochu ztratil. Měl jsem kamaráda, který byl právník, a já jsem jednou ve snu se s ním setkal. A on mi řekl, já bych tě hrozně rád učil. A já jsem říkal, ty jako skvělý, jako ty jsi právník, už mě právo. Tak jo, budu tě učit právo. A já jsem říkal, hele, já mám jednu základní otázku, možná ti bude připadat zvláštní, ale to je otázka, která mi fakt není jasná. Odkud právo vzalo právo, že je právo? Mm-hmm. A tím naše výuka skončila. Mm-hmm. Ale to je podle mě ta regresivní otázka, jo, která směřuje k tomu, v podstatě celého toho, no, protože
Protože bychom museli říct, že jsme si to právo vzali sami. A vymysleli si v podstatě ten konstrukt. Přesně, nám to nikdo nedal. Učí se tohle někde na právnické fakultě? Já si myslím, že ne. Ale bylo by dobrý, kdyby se to tam učilo. To rozhodně souhlasím. To je dost nadějné, to, co říkáte o té regresi. Zároveň mám pocit, že s tou, jak říkáte, správně vyvinutou iluzí toho, že jsme někde, že jsme se někam posunuli a už jsme někdo a už ledacos dokážeme ovládnout, tak existuje v té společnosti určitá míra jako neochoty se vlastně vracet tady k tomu primitivnímu nebo přirozenému. Jak myslíte, že si s tím poradíme? Je to... Já doufám, že ta bytost na té své hluboké úrovni už jako k tomu dala souhlas. Jo? Protože samozřejmě pro nás je největší otázka, jakou formou se to stane. Jakou formou. A určitě bychom všichni byli rádi, kdyby ta forma byla co nejméně drastická. To znamená, nemusí to být ani katastrofa, nemusí to být ani nějaký druh válečního konfliktu. Vymírání. No, snad by to nemusel být pro Boha ani nějaký lágr, prostě, do kterého budeme zavíraný. Já pořád doufám, že by se to fakt mohlo stát vlastně podobně, jak se to teď děje. To znamená, že postupně zjišťujeme, že to nefunguje. To nemá smysl, co jde to prostě, ono to nefunguje. A ty lidi, on to někdy říkal ten Jung, že on to řekl nádherně. On řekl, antika neskončila z žádných vnějších důvodů. Skončila, protože účastníci tohoto života už nebyli schopní ho podporovat. Což mě mimochodem navádí k větě, která mi vyskočila, jak jste mluvil o tom Don Juanovi. Don Juan Matus říkal, že v kteroukoliv chvíli ve svém životě můžeme cokoliv z toho života vyškrtnout. Ano. A vlastně se tím vůbec netrápit. Takhle to odstřihnout a jít dál. Je to tak? Já tohle občas říkám klientům, říkám jim, až vás to nebude zajímat, až to nebude budit vaši pozornost, tak to z vašeho života zmizí, už to tam nebude. Vidíte, já jsem si celý život myslel, že jsem blázen, když jsem došel do bodu, kdy něco nefungovalo, tak jsem to opustil a takhle zpětně jsem se díval a často jsem měl kolem toho nějaký sentiment, ale vlastně to je asi jediný způsob, jak skutečně ten čas nestrácet. Na je země. To nejlepší způsob. Nejlepší. Proč vlastně? Jo? Je úplně zbytečný živit něco, co je mrtvý. A hlavně přece víme, že musíme spoustu věcí vlastně odevzdat. Nakonec já mám kamaráda, že se kterým tyhle ty debaty rádi vedeme a on mi vždycky říká, no co pak na konci může být někdo jiný, než jako ten člověk, kterýho se dotýká. Jo, on zahájil tu cestu, on se vydal na tu Odysseu a na závěr, když se bude vracet do jednoty, no kdo tam může být jiný? Zase neponese si sebou nic z toho, co si myslel, že má, nebo čeho dosáhl, ne. Nebo kam se a hlavně dostal. To nebude potřebovat. Naopak, bude ho to rušit. Ty věci nadbytečný člověka potom ruší. Že? A on pak člověk líp rozumí těm mistrům, takovým těm tý východní meditace, když oni říkají, co všechno nejsi. Zeptej se, co všechno nejsi. Jo? A teď my zjišťujeme, s čím všem se identifikujeme. Jo? Nějaký ten sociolog francouzský, já nevím, jak se jmenuje, mě o něm vypráví vždycky můj kolega Zdeněk Konopásek, tak říká, že tenhle ten sociolog říká, že člověk už dneska není člověk, je to monstrum. A to lidi neradi slyší, že jo? Ale v podstatě jako ten aparát, který jsme si kolem sebe vybudovali, je výrazem našeho strachu. Proč ten Indián se spokojí s týpí? Podle mě jeho buňky to taky vědí, když on taky musel projít nějakýma civilizacema. A když sahnul k téhle prostotě, tak někudy musel vědět, že to pro něj je nejlepší. To navazuje další termín, který mi přišel, a to je prazvláštní termín s názvem vyselec, mm-hmm. což je pro ty, kdo ho neznají, termín vlastně, já nevím, jestli je oběšenec ten člověk, on visí hlavou dolů vlastně. No, vyselec. Takže není to není oběšenec. To je vyselec. Je to vyselec. Ano, ano. Je to vlastně člověk, který je na té kartě zavěšený za nohy. Za jednu nohu. Nebo za jednu nohu, za jednu hlavou dolů a nějakým způsobem mám pocit, že to je zrovna taky ta část vlastně toho nějakého přechodu nebo stavu bytí, v kterém se nacházíme,
kdy ty věci vlastně vůbec nedávají smysl a jsou přesně naopak. Ano, ano. To, co je považováno za zdraví, je nemoc, šílenství za nešílenství a podobně. Mohl byste trošku osvětlit něco kolem Vyselce? Já si myslím, že ten Vyselec je zároveň opravdu i to, co jsem označil tím termínem meziprostor. A je to velmi důležitý stav, do kterého se člověk potřebuje dostat. Já jsem ho nedávno zažil vlastně, že jsem stál jako kousek před smrtí. A ku podivu jsem cítil, že ještě pořád tam mám nějaký možnost se jako rozhodovat. Jo? A zdálo se mi, že hodně ve mně volalo po té smrti. Vlastně odejít se mi zdálo jako dost dobrý. V podstatě jako hodně dobrý. Pak jsem najednou ještě víc jako se ponořil do těch pocitů, které to ve mně vyvolávalo a zjistil jsem, no, ale teď já mám vlastně lidi, který mám rád. Jako hodně rád. Jo. A navíc mám práci, kterou si nemyslím, že jsem ještě dodělal. A teď jde o to, jako cítil jsem, že něco má umřít, něco jiného třeba může přijít a co teď s tím? A čím blíž jsem byl té smrti, tak jsem, tím víc jsem byl v podobě nebo ve stavu toho Vyselce, který v podstatě, myslím si, že to nejlepší, co na něm je, já to občas říkám klientům a vidím na nich, že to nechápu, když jim říkám, to, co ty si myslíš, je úplně jedno. Neznamená to vůbec nic. A do toho stavu jsem se dostal. A proto si myslím, že člověk se stane Vyselcem a bude tak dlouho viset za tu nohu, až tohle neakceptuje a nepřijme. Až nepřijme to, že je úplně jedno, co on si myslí. Protože totiž potom teprve, jak říká Krišnamurti, ten jeho mozek se může opravdu stišit a on opravdu může naslouchat univerzu. A proto si myslím, to je význam pro mě, to je význam karty Vyselec. Jo, ten svět vás jako, když vás sevře do svěráku, neumožní čím dál, čím jste poctivější k sobě, tím víc vidíte, že můžete dělat, co chcete. Vůbec nic to neznamená. Dokud nedojde k přijetí vlastně toho, že člověk neexistuje. Ve skutečnosti neexistuje. A to je to, co řekl ten mistr. Až bude možno vidět pravdu, nebude kdo by ji viděl. A pak samozřejmě, tím si myslím, že je překonaná karta Vyselec. Jo? Pak vlastně jako proudíme dál. Že jo? Mám pocit, že se to týká pojmu v angličtině, který se používá jako surrender, který někdy neúplně přesně podle mě je přeložen jako vzdání se, že se něčemu vzdám, ale ono to vlastně tak je. To trošku jako ten pes tady, když si lehne na záda a ukáže to břicho, že vlastně ano, ano. Teď se tomu odevzdávám, ať je to vlastně, co je to. Ať je to klidně ta smrt, ať je to klidně cokoliv. Ano. A ono je, víte, ještě zajímavá jedna věc, když to takhle, když jste použil to slovo odevzdání, já začínám být vnitřně přesvědčený, že vždycky, když člověk chce postoupit dál v tom zkoumání ve smíru, nebo což zase znamená zkoumejme sebe, že, jo? Že to odevzdání je tam zase jeden z klíčových momentů, jo? Protože odevzdávám vlastně vše, co už jakoby vím, jo? Na čem bych mohl pět svoje zkušenosti, svoje dosavadní poznání a abych mohl jít dál, no tak musím to nechat plynout, musím se odevzdat i do rukou nějakých sil, o kterých vlastně jako nic nevím, že jo. Ale ku podivu, zase čím díl člověk je v této zkušenosti, tím větší důvěru v tu sílu získává. Protože často už mu ani nic jiného nezbyde. To je ten, přesně, a to je ten Vyselec. To je podle mě to pravé odevzdání, když ano, už opravdu člověk řekne, tak jako s Pánem Bohem. Přesně, přesně. Teď konec konců, on to říká moc hezky Jung, má myslím takový jeden esej, který se jmenuje Fenomenologie ducha v pohádkách. A tam on říká, podívejte se na toho hrdinu té pohádky. Vždyť on přece dělá, co může. To není žádný jako odevzdanec. Jo? On bojuje, pracuje, prostě, jo? Přemýšlí, odvažuje se. A stejně pak dojde do toho momentu, kdy zalomí rukama a řekne, ach já ubohý, co všechno už jsem prostě udělal. A podívejte se. Jako, tohle mi shořilo, tady to mi ukradli, kůň mi umřel, prostě mravenci už se mnou nekamarádi. Ach já ubohý. A to je vlastně přesně ten moment, kdy může přijít ten duch. Kdy jsem tak prázdnej, že opravdu mohu vpustit něco, co neznám. A co mi změní život? Co mě nasměruje úplně novým směrem?
Teď mi zrovna vyprávěla, že jedna dáma, že její matka, který diagnostikovali rakovinu a která je takový jako obrazem, řekněme, zaťatýho člověka, ku podivu, najednou prostě se probudí ve 3 hodiny ráno a všechno je to pryč. Ale včetně té rakoviny prostě. A ona je úplně v pohodě. Jo. Samozřejmě. A najednou říká, a ta dcera říká, to je ta máma, kterou jsem já vždycky chtěla. To je ona. Jo. To není tady ta prostě... Probudila se, ale samozřejmě, že nejhorší na tom je, že bohužel jako praktik se musím zeptat, jak dlouho jí to vydrželo. A ona řekne, no, 3 měsíce. A je to zpátky, že jo. Protože ta setrvačnost, to je vlastně ohromná síla, se kterou jako bojujeme, že jo, pořád bojujeme s tou tendencí jakoby zvrátit se ke svý jako fakt jako zažitý, navyklý závislosti na jedech, prostě, jo, který si do toho života pořád pouštíme. No. Takže je to krásný, když člověk jako nakoukne do skutečnosti. Ale zároveň zase znovu musíme vidět, on to říkal přece skvěle ten Láďa Kafka, že jo? Jak se dostal mimo ten inzulín díky Indiánům. Mm-hmm. A on věřil, že tu sílu udrží. Vrátím se do Evropy a budu bez inzulínu. Že jo? A pro mě je jako ohromný mistr, že jo, ten člověk. Ale on řekl, hele, po půl roce jsem prostě sáhnul k inzulínu. Že jo? Protože jsou věci, které nepřeperete. To je ještě dobrý, protože mě to po návratu, řekněme, z nějaký buddhistický země, kde jsem třeba měsíc, tak to si jsem schopný tady uchovat tak 3 týdny měsíc. A to se opravdu vracím doslova vymeditovaný, rozvibrovaný s úsměvem a tak 3 týdny až měsíc maximálně. No. No, ale to je zaplať Bůh za to. Zaplať Bůh za to. A samozřejmě, že já bych řekl, že to jsou ty kapičky, které jako proměňujou. Jo? Ono to vypadá, že to zmizí beze stopy, ale to není pravda. Jo? Ono to proměňuje toho člověka i toho okolí, protože no, samozřejmě. To mísí, že jo, s tou tekutinou kolem. Mám tady jednu další větu, která je doslova teda citátem. Všechno, s čím bojuji tam venku, jsem zase jen já sám, zrcadlící se sám v externalizovaných formách, které jsou pouhými přeludy zaměstnávající mou mysl. Kdy, kde a jak najdu klid? To je úžasný, to mi úplně mluví z duše. Protože já občas říkám, když jsme s těma, když jsme jako v tom vynálezectví, jo, kdybychom byli skončili u jurty, týpí, sauny, možná nějaká termoska prostě, já věřím tomu, že i z té bizoní kůže by se to dalo nějak jako vymyslet, ale jinak vůbec nechápu, co ve vnějším světě potřebujeme jinýho, jako budovat. Jo. A ono, nevím, existuje hodně zajímavá studie od Annick de Suznel, kde ona právě říká, že jde o tu vnitřní metalurgii. Ono to tělo vám to taky ukáže. Ale říká, nejzajímavější je, že vždycky, když se ten vývoj nejvíc jako zastavuje, když se nejvíc jako stagnuje, tak těžký, hutní průmysl na těch místech ohromně narůstá. Jo, že ta vnitřní metalurgie, kterou by měl ten člověk dělat sám se sebou, sám v sobě, a kterou samozřejmě nedělá, tak ona ho donutí prostě postavit ty velký vysoký věže a odpichovat prostě tu ocel. Jo, jako je to a i ty komunisti, že jo, se no, na tom strašně... Hned se mi vybavila Ostrava. No, jasně, ale to tady dřív jako nebejvalo zvykem. Jo. Tady byl spíš jemný průmysl. Takový založený na tom fištronu, ale jako to znamená, že já bych řekl, já jsem si třeba tohle uvědomil jindy, když jsem byl v Římě, viděl jsem tam ten chrám toho Petra a Pavla, a to opravdu jako, to je, když jdete, jako ten kostel působil jak Václavák, jako kdyby Václavák někdo jako zastřešil a sochy, které tam byly, byly tak obrovský, že já jsem byl velký jak palec nějaký té sochy prostě. Koukal jsem na to. Přesně a říkal jsem si, jaká síla projekce tohle vybudovala, jaký motor donutil ty lidi, aby tohle jako manifestovali do toho prostoru, jo. Co všechno mohli udělat v sobě, kdyby to otočili, že jo? Kdyby tu energii vlastně používali způsobem, který dává větší smysl. Takže ano, domnívám se, že když člověk už je dospěl tak daleko, že pochopí, že žije v zrcadle,
tak potom samozřejmě může a měl by dokonce kontemplovat s tímto zrcadlem, až dosáhne obrazu, který mu prostě vyhovuje. Já vím, že vždycky, když jsem žil ve městě a dostal jsem se do velmi jako kontemplativních stavů, tak jsem vždycky narazil na to, že tam něco začalo... Prostě byla tam nějaká disonance. Projede tramvaj, prohučí vám letadlo, jo? Jako něco, co prostě si jasně říkáte, pro Boha, jako, co to tady je? Proč to ruší to posvátní ticho, ve kterém člověk je? A čím víc žiju v přírodě, tak tím víc se dostávám do toho, že najednou... Protože já jsem přesvědčený o tom, že právě příroda je stvořená tak, že ona v té harmonii mezi vnitřním kontemplativním stavem člověka a vnějším projevem té přírody je, není ta rušivá hranice. Že to je totéž. Je to totéž. Myslím, vždycky, když ke mně přijdou klienti a říkají, je, to je tak nádherný, tady ten les a to údolí a tohle. Tak já vždycky říkám, příroda ta se nám povedla. To je přesný. A to je mimochodem zajímavý, protože já jsem si ten samej bod uvědomil z druhé strany, kdy jsem byl v New Yorku asi 2 týdny a uvědomil jsem si, že tam není nikde místo, kde by byl klid. Ano. Ani na chvíli. 24/7. Je to tak? A zjistil jsem, že v tomhle žít, tak vám z toho musí hrabnout. Základně, to je strašné. Já jsem byl v New Yorku 3 dny a musím říct, že když jsem tam přijel, tak zrovna bylo nějak 3:30 a na mě jak kdyby navalili prostě fakt olověnou horu. A pak jsem si uvědomil, že ty lidi jedou z té práce. Teď oni vlastně celý den makali, že, na tom kapitalismu a teď jedou z té práce. Teď se vrací. Druhý den už to nebylo tak silný. To si člověk už se přece jenom trochu aklimatizuje, což je nebezpečí aklimatizace. Že to už pak berete jako, že to je součást, ale právě asi po týdnu jsem najednou říkal, tyjo, ale vlastně tady já nenajdu. Jediný trošku byl takovej v Chinatownu, takový buddhistický chrám, kam jsem si vždycky chodil sednout, tam byl trošku klid. Ale jinak opravdu na té ulici nikde. Ani vteřinu. No jasně. No. Pořád. Takhle myslím, že nějak může taky vypadat peklo. Že jo. Teď my jsme tam seděli s nějakýma, že my jsme byli v tom českém centru a teď si vemte, že sedíte, oni to mají jako zahradu, oddělenou 2metrovou zdí, že od toho New Yorku, pijeme tam to pivo a oni říkají, tady můžeme na ulici pít pivo. To wow. Je svoboda. Já jsem říkal, pili byste ho, i kdyby tady nebyla ta zeď? Asi ne, že? Asi ne, no. Nedávno jsem měl takový zvláštní sen a myslím si, že to teda ani není náhoda v tom slova smyslu, že se máme takhle vidět. Protože v tom snu byla ženská bytost, která mě vlastně vyzvala ke spojení. A ta ženská bytost se ukázalo, že je obojí pohlavná, že má obě pohlaví vedle sebe. A já jsem se vlastně jako spíš podivil, než cokoliv jiného, a ona mi tak vlídně řekla, ano, je to pravda. No to je nádherný sen. A našel jsem si teda k tomu pojem kontrasexualita. Zajímalo by mě, co to přesně je a kam se přes ní můžeme dostat. Já bych teda, nevím samozřejmě, co přesně je na mysli pod pojmem kontrasexualita. Já mám radši tradičnější pojem hermafroditismus, kde je naznačeno, že tam jak Hermes, tak Afrodité. A jsem přesvědčený o tom, že tohle je pravá podstata bytosti, protože ta bytost není polarizovaná pohlavně. Ona není vlastně jako mužská nebo ženská. Vždycky, já si to uvědomuju, vím, že to jsou třeba trochu nepřenosné zkušenosti, ale někdy ke mně přichází bytosti, které mě jakoby učejí. Jo? Nebo mi třeba občas něco jako, daj mi třeba zpětnou vazbu. Cítím, že přicházejí z velmi vysokých sfér. Nikdy jsem neměl dojem muže nebo ženy. Vždycky to prostě je bytost. Že jsem přesvědčený o tom, že čím je jakoby, řekněme, rozvinutější to duchovní vědomí, tím víc vlastně ten hermafroditismus vlastně vystupuje. Jo? Jakožto, ne ambivalence, jakožto současná přítomnost obou těch úrovní, konec konců. Celistvost. Celistvost, přesně. Ten obraz Tao
klasický je přesným výrazem taky toho. Jo. My jsme v Evropě trošku komplikovaný tím, že to máme právě sexualizovaný. Zatímco oni jdou víc k té podstatě a yin a yang jako nemá obraz jako muže nebo ženy. I když o tom tak mluví potom sekundárně. Ale primárně ne. Zatímco my tady, myslím si, že jsme tímhle jako omezený a dělá nám to ten intelekt. Jo? Že on to jako sexualizuje nebo to erotizuje. Ale moc se mi líbí to, jako kdyby někde ve vás mohla být taková jako pochybnost o tom, opravdu to tak je, že já jakožto muž jsem bytostně spojen s ženskou silou, která jsem ale taky já, jo, která patří do té přirozenosti. Ona zrovna, když jsem tady zmínil dneska tu Anegde Suznel, tak ona má nádherný obraz, který se většině lidí bude hodně nelíbit. Ona říká, hlava je obraz božství. Na ní vidíte, že každý člověk je muž i žena, protože oči jsou varlata, nos je penis, ústa jsou vagina, uši jsou vaječníky. A na tom to vidíte prostě. Jo? Jako ten obraz toho božství to rovnou nese. My to máme pořád na očích. Jo? To je totiž takhle, to řekl ten mistr, že jo? Skutečnost máme denně před očima. Ale nevidíme ji. Nebo nechceme vidět. Nebo nechceme, anebo nemůžeme. Jo? Je tam to ego, který jako to zakryje. Ale ten sen podle mě míří do této úrovně. A můžu vám říct, že z toho prakticky plynou pro mě třeba aspoň jako spoustu důležitých věcí. Jo? Například to, že muž by měl za všech okolností chránit svoji animu. A já to teďka řeknu fakt jako sedlácky. Když mám konflikt se svojí ženou, tak jí nakonec řeknu promiň, ale moje anima je pro mě důležitější než zájem tvýho anima. Takže jinými slovy, já si nenechám od tebe zkazit náladu. Já vím, že to zní blbě a možná i primitivně, ale znamená to, že já chráním svoji animu, tedy svoje naladění před tím světem. To nejde jenom o mojí přítelkyni, jde o to, že ten svět má tendenci tu animu jako otrávit vlastně. Hodně mužů s hlubší sebereflexí o tom moc dobře ví. A chránit svou animu před jedem tohoto světa je mimořádně důležitý. A proto bych řekl, že tam je potřeba, a já to vnímám jako, že ten sen říká, pochybnost není na místě, ta pochybnost je intelektuální. Ale bytost jako taková je bytost jako minimálně dvoudomá, to znamená, v mužském těle žije ženská duše. On vlastně pocitově bych řekl, že to ani nebyla pochybnost, protože intelektuálně já to vím. Ale vidět to je něco jiného. Přesně tak. Takzvaně na vlastní oči. Aby to věděli ty buňky. Že to najednou jako bylo, aha, no, ano, je to pravda. A bylo tam zároveň vlastně i ta výzva k tomu přijetí. No ale vemte si, že vrátíme se zpátky k tomu, v čem žijem. Byť přece tohle by někdo by mohl říct, no, člověk se zdravým rozumem tohle nemůže říct. A přitom jako úplně v pohodě jako platí daně na přeoperovávání prostě 100 000 lidí, jako, který si připadají, jako, že jsou ženy a přitom jsou to vlastně muži. Jo. Jako, to jim nevadí. Jo, to vždycky mám rád to, co říká Jarda, že prostě ti, kteří nás vyzývají ke korektnosti, docela v pohodě melou reklamy do filmu. Že jo. Oni si vás naladějí, otevřou vaše srdce nějakým dobrým filmem a pak vám tam prostě pustí šrapnel. A to jim nevadí. Ale to vědomí toho, že člověk je jako dvoudomá bytost, vlastně hermafroditní, je velmi důležitý a řekl bych, že by hodně posunulo i naše partnerství, kdybychom víc toto, naše buňky, kdyby to víc věděli, víc bychom si rozuměli. Já mám právě pocit, že díky té, řekněme, erotizaci, nebo jak to ještě lépe nazvat, máme často právě problém s tím přijmout tu druhou část, protože já jsem přece ten chlap a ten chlap má nějaký ten vnější obraz v tom světě. Ano, ano. Přece jako já si pamatuju na jednu šamanskou práci, kdy člověk, který právě byl hodně vysunutý tady do té chlapské jako macho pozice a dostal práci, aby šel k potoku na jaře, trhal květiny, dělal z nich věnečky, jeden si dal na hlavu a posílali po vodě. Dobrý šaman. Myslím, že tu práci teda neudělal tehdy, ale minimálně ta výzva vlastně k ní něco v něm změnila.
Že opravdu skutečně přijmout tu realitu a tu skutečnost, že obsahujeme obě ty části, je pro někoho vlastně nepředstavitelná. Že by... Přitom, kdybychom tu auru viděli, tak to prostě rovnou vidíme. Jo. Já jsem teď mluvil s velmi takovou jako už rozvinutější paní a ona říkala, celý svůj život, když jsem si nechávala fotit auru, tak jsem tady někde, myslím, že ukazovala to na pravý straně, měla tam rudou prostě barvu. Jo. A vždycky ten analytik říkal, no, máte tam tu mužskou energii, to je hrozně namaštěnou. A pak říkala, pak jsem najednou už nemohla dál v tom pokračovat. Normálně se to celé jako rozbilo. Pocity bezmoci, ztracenosti, zoufalství, jo, jako... No, ale přijde, že jo, musím vyfotit auru a on jí říká, výborně, už se to dalo do pohybu. Už to integrujete, jo? Už tentokrát vlastně. A to je to ono, no. Jako, že ten muž je daleko víc mužem, když umí říct ne svojí animě, protože tím jí samozřejmě posouvá. A žena je daleko víc ženou, když umí vlastně nabídnout ženství prostupnost té tvrdosti toho anima, protože tím on se zličťuje. Ale vykládejte tohle prostě současným moderním lidem, jo? Oni si budou ťukat na čelo a nebudou úplně chápat, o co jde, protože to je, vracíme se zpátky k té asynchronicitě. Ta asynchronicita je opravdu možná jenom v té analytické intelektuální vrstvě toho člověka, což neznamená, že on se s ní nemůže identifikovat. Mě teďka tvrdil chlap, který se tím zabývá a dovedu si představit, že to je pravda, že největší potíž vývoje na téhle planetě v tuto chvíli je mentální prstenec, vytvořený už neživejma lidma, který uvízli na tomhle stupni. A oni toto, jako přilbici, tvoří kolem aury té planety a ona je neprostupná nejenom mezi živejma, ale i mezi mrtvejma. Jo, takhle to tam prostě je. A teď samozřejmě pak si člověk uvědomí, já mluvím i s lidmi, který některý takovýhle mrtvý se jim daří někdy je z toho vyvést, jo, což je jako velmi záslužná činnost. Jo. Předtím se tohleto jakoby trochu oslabuje, no. Ale osobně bych řekl, že to stejně nakonec prosvítí to slunce úplně v pohodě. To je přesný obraz toho kouře, který já jsem viděl, který se rozestoupil. Ano. Akorát jsem netušil, že se na tom podílejí i mrtví. To je to překvapivý. Je to překvapivý. Já neříkám, že já třeba tuhle zkušenost nemám. Takže to nemůžu říct, že jsem o tom já přesvědčený, ale dovedu si to představit. Dovedu si to Dává představit. Dává to obrovský smysl. Protože ta hypnóza, do které lidi tady upadají, je tak strašně jako prorostlá těma bytostma, že si dovedu představit, že si to přinesou i na tu druhou stranu. A oni potom se ani totiž třeba nerodějí. Jo? Je to ten meziprostor. Se uvíznou v tom meziprostoru. No. Dotýká se vás současná volba prezidenta jakýmkoliv způsobem? Ani tím nejmenším. Mně to vlastně je úplně jedno. Jako, nebo ne, to neříkám dobře, není mi to jedno. Jako, trápí mě to, protože to je vlastně výraz jako něčeho strašného. Ale já to mám tak, že se téhle hry prostě nechci účastnit. Šel bych tam, kde bych mohl volit někoho, za kým bych aspoň bych si trochu myslel, že to může mít smysl. A to tam teda nevidím ani v náznaku. Nic takového tam prostě nevidím. Takže budu dál setrvávat v meditaci a v určitý prosbě nechť uvidíme, co máme před očima. Ale ono nakonec asi stejně je třeba k tomu vždycky ještě říct, že pokud pracujeme na úrovni věčnosti, což asi pracujeme, tak kam by člověk spěchal. Stejně se čeká na to, ono to pomalu vlastně probublává a je fakt, že současný mentální stav lidstva asi je opravdu jiný, než byl před 1000 nebo 2000 nebo 5000 lety. Je jiný prostě. Posouvá se pomalu, ale posouvá. Já jsem tady učil nedaleko na kulaťáku. A vždycky jsem chodil do té školy, takhle z toho metra, a tam byl nějaký hotel. A ten hotel mě vytrací nějaký šachty, buď byly z toho hotelu nebo z metra, to nevím. A na té jedné vytrací šachtě
někdo napsal sprejem. Na světě se pořád něco děje a zatím se ještě vůbec nic nestalo. A já jsem vždycky tak s takovou radostí jsem se na to vždycky díval. A říkal jsem si, to je jako kdyby ta věčnost jako promlouvala. Jo, jako aby člověk... Upozorňuje na to, tak, že je tady něco. Furt se něco děje, ale vlastně se ještě vůbec nic nestalo. Je třeba něco, na co vy byste se chtěl zeptat? Vždycky se ptají vás většinou. No, pro mě přesně ta otázka, už jsme se jí tady dotkli společně. Jo. Jako, co to v tom člověku je, že se takhle vždycky nechá zblbnout? Jo. To je pro mě... A furt dokola. Že se to přesně, jo, že kolik civilizací už tady muselo být, kolik těch zkušeností je napsaných v těch buňkách. Já mám dokonce dojem, že to je pro mě ta otázka, která mi fakt vrtá hlavou. Že vždycky ty katastrofy byly lokální, že jo, Egypt nebo třeba Atlantida. A my teďka už dokonce jdeme na tu jako globální katastrofu, jako celoplanetární. Jako kdyby nám to nestačilo. Jako kdyby nám to nestačilo, prostě jo. On dokonce jde, teďka je druhý díl toho Avatara, já jsem se na to teda šel podívat. Neviděl jste to náhodou? Ještě ne, ještě jako chystáme se rozhodně. Já si myslím, že jako... Já jsem to měl takhle. Já jsem si, když jsem šel spát, předtím jsem věděl, že na to půjdu, říkal jsem si, tak je to, pro mě ten Cameron je lidská bytost. Přece mi, jako má něco na srdci, musí něco jako chtít sdělit. Jo. A zatím bych řekl, že jako je tam několik sdělení silných. Je tam taková analogie velryb. A ty velryby to jsou jakoby nejmoudřejší bytosti vůbec tam v tom prostoru. A ty došly k tomu, že už jako nebojujou vůbec. Nechávají se klidně třeba i zabít, jo, ale prostě jsou rozhodnutí už vůbec neuplatňovat žádný násilí. I když jsou obrovský, mocný, silný a ty k tomu jako dospěli. Prostě, jo. Vůbec žádný boj a hotovo. Jo. Což je podle mě zajímavý message. A pak je tam ale jiný ještě message a ten je hnedka na začátku toho filmu, že ty pozemštěni, kteří se jako vrátili v tom prvním díle domů, tak se vrátí zpátky, protože tuhle planetu už zničili, zlikvidovali. A jdou si podmanit teda tady tu planetu. A já si říkám, to je přece velmi beznadějný message, že jo? Který říká, my zničíme celou planetu a nevyvodíme ani z toho nic. A jenom se rozšíříme dál a budeme ničit dál. Stejným modelem budeme pokračovat dál. Jo? Pak te zjistíte, že třeba na tom Marsu se tvrdí, že tam jako fakt nějaký prostě stopy jsou, jako nějaký existence. Takže tady ten druh té nepoučitelnosti je pro mě ohromnou záhadou. To je fakt, nevím, jestli k tomu máte něco. Pro mě to je fakt záhada. Já jsem v 90. hrál takovou hru, která se jmenovala Prince of Persia. A tam šlo o to, že jste úplně z podzemí, ze sklepa, stoupal vejš a vejš a vejš a musel jste umět líp a líp a líp bojovat. A v každém tom levelu jste měl princeznu, potkal jste se taky s ženskou bytostí vlastně na konci. A ten nejvyšší bod, pak už jste musel být opravdu dobrý šermíř, protože šli po vás dva ze předu, dva ze zadu, musel jste je všechny prostě zabít. A ta nejvyšší forma, nebo ten nejvyšší level té hry se mi nepodařilo asi půl roku prostě vyhrát, protože ten, co stál proti mně, byl stejně dobrý jako já, ať jsem udělal, co jsem chtěl. Jo, jo. A víte, co mě jednou napadlo? Ten meč dát zpátky do té pochvy a my jsme takhle proti sobě proutíkali a to byla ta finální výhra. Nádherný, přesně. No. To je jako s těma velrybama, že? No. Vlastně, že v určitý moment člověk už je bojovník takovýho druhu, že pochopí, že ten boj je vlastně marný, nebo že to je cesta prostě zbytečná. No. A pro vlastně proběhnout tím jakoby zlem a ono prošlo vlastně do mýho směru a já jsem prošel do jeho směru a v tu chvíli se stal zázrak. Víte, co je neuvěřitelný? Mě to úplně mrazí, jo? Protože já kdysi, to už je minimálně 30 let, když jsem poprvé začal řešit stín, tak jsem měl sen a já jsem si pak nějak, a to jsem ještě neznal ani Junga, jo? Já jsem jenom nějak cítil, že musím ten stín akceptovat a uvědomit si jako svoje
jako méně cenosti. A nějak jsem s tím postupoval asi zřejmě docela jako správně, protože ve snu jsem potom zažil takovou věc, že jsem byl součástí primitivního kmene přírodního a ten měl jednu jedinou prioritu a to byl duchovní růst. Byl tam šamán, který pořádal rituály, většinou to bylo v kruhu a prostě meditovalo se, jo, společně se jako praktikovalo různý tance a tak dále. A nejzajímavější, nejsilnější na tom snu bylo to, že já jsem tam měl nepřítele. A on byl vždycky přesně proti mně. A furt se mě koukal do očí, stejně jako já jemu. Protože jsme chtěli uvidět, kdy poleví ta bdělost. A to by byl moment, kdy okamžitě prostě se útočí. A to bylo na tom ohromně vyčerpávající. A v jeden moment, a to bylo vlastně, to byl ten bod toho obratu. Já jsem v těch jeho očích, kde byla vždycky zeď, najednou tam nebyla. Tam se něco jako otevřelo a já jsem skrz ty jeho oči uviděl jakoby vesmír. Teď ta energie jako prošla skrz něj a celým vesmírem a vrátila se ke mně zezadu. A cítil jsem, že jemu se stalo to samé v tu chvíli, že vlastně to, co je za ním, střežím já a to, co je za mnou, střeží on. A my jsme se k sobě vrhli, objali jsme se, strašně jsme se smáli, byla to ohromná úleva. A furt jsme ještě, to bylo zajímavé, ještě jsme, furt, jestli to není finta, jestli tohle není jako super rafinovaná finta. A to, když jsme oba zároveň si uvědomili, že tohle nás ještě drží v lehkém napětí, tak jsme se začali smát strašně moc. A od té chvíle jsem věděl, že tam nemám nepřítele, ale bratra. A úplně v pohodě jsme pak se každý šel do svého týpí a bylo to, připomíná mi to tu vaší hru. Jo, jako. Mě jste zase vyvolal vzpomínku, je to teda bez té finty, kdy jsem potkal v Indii, nahoře v Himalajích mnicha tibetského, kde jsme se viděli z dálky a tam to bylo jasný, že se známe už jako bezčasí, prostě strašně dlouho, vrhli jsme se takhle k sobě, objali se, asi 10 minut jsme se jenom smáli, protože tam fakt jako duše potkala duši. Nikdy předtím v této realitě ani potom už jsme se neviděli, ale to je zážitek absolutně na celý život, protože no, tam byl život přítomný. A mimochodem jste mi připomněl ještě jednu věc, co se mi tam stala. Během první návštěvy bylo to v Dharamsale, kde vlastně žije Dalaj Lama a celá ta tibetská diaspora obrovská. Tak jsem tam byl asi 3 týdny a hodně, hodně extenzivně vlastně jsem meditoval a chodil vlastně do toho chrámu často a tak. A byl hodně pohroužený vlastně mimo ten fyzický svět takových těch právě vnějších okolností. A jednou, když jsem se vracel do svého pokoje, tak tam se v Indii zamykají hodně ty pokoje na takový zámky masivní, jako co jsou na petlici. A když jsem otvíral tu petlici a bylo třeba 9 hodin večer, tak najednou mým vědomím prolítnul takový zvláštní blesk a do toho pokoje vyslal něco dovnitř. Já jsem se strašně vyděsil, jsem zabouk zpátky a ten pokoj celou dobu, co jsem byl pryč, byl hermeticky uzavřený. Tak jsem šel zpátky na recepci a jenom jsem jim řekl, pojďte nahoru, já mám něco v pokoji. A bojím se, nevím, co to je. A tak ta recepční šla, otevřela, taky se bála. A tam byly 2 vlaštovky nebo jiřičky. Aha. Lítali takhle poplašeně v tom pokoji a my jsme je museli vlastně vypustit ven. To byla teda pravděpodobně nejzvláštnější věc, kdy vědomí se vlastně zhmotnilo pro mě do něčeho takhle konkrétního. Jo, jo, jo. Já jsem pak si ten pokoj prohlížel, jestli se tam nemohli dostat jinudy a nemohli. A bylo to něco na pomezí fyzična a snu, ale oni tam pak byli, ty 2. No, no jasně, ty 2 ptáci. Jasně. To je zajímavý. A já bych si to spojil ještě, oni indiáni mají, myslím, obraz toho ptáka, který se jmenuje Červenka. A to je přesně. To je hodně ten typ. No, on má možná, takový tu a mají to, představte si, spojení s těžištěm vesmíru. Jo, jako je to, myslím si, že my té hvězdě říkáme Alkyon. A ona vlastně tvoří jako ta osa, kolem který se jako točí ta galaxie, je taková klikatá.
Myslím, že naše slunce je taky součástí téhletý osy. Mám dojem, že snad i Sirius a ještě... A teda ten podobně jako se točí jako země kolem té osy zemský, která má uvnitř někde těžiště a kolem toho se to otáčí, tak takhle se otáčí i ta osa vesmírná a jejím těžištěm je ten Alkyon. Teda tomuhle věří Indiáni. Jo. I dokonce naši astronomové byli přesvědčení, že to tak je. Pak měli nějaký přesnější přístroje a mají dojem, že to zase takhle nějak není. Jo, jako oni. Ale já bych řekl, že je klidně možný, že jste se tam někde dotknul toho skutečného těžiště, kdy jako kdyby vaše těžiště se spojí s tím těžištěm toho vesmíru a vyvolá to vlastně tenhle ten druh té odpovědi. Nebo manifestace by někdo řekl. No. No bylo to děsivý v každém případě. Zpětně už ne, ale v tu chvíli... No. Fuf. A mysl tohle... Já právě kvůli tomu jsem napsal teďka knihu, která se jmenuje Indeos, o setkání jako lidského a božského světa a dal jsem k tomu prostě přízvisko skutečný horor. Indeos aneb skutečný horor. Protože když božství přichází, tak to není žádná jako omalovánka ani moc velká legrace. Jo? A jak říkají ty Číňani starý, že jo, nechme to božství, ať naší bytostí otřásá a vytře se všechno, co tam nepatří. A pak se můžeme smát společně už s tím božstvím. Jinak ne. Jinak většinou nás smích jako dřív nebo později přejde. To je krásný. Ale asi tam, ono taky stejně je to otázka s tou nepoučitelností. No, jako, zajímalo by mě, jestli tato otázka zmizí ve chvíli, kdy člověk sám to integruje. Do té míry, jak jsme říkali předtím, že už ho to vlastně nezajímá. Už to není téma. Už to není téma prostě. Jsme měli ještě hluboko za komunismu psa, který se jmenoval Tarzan. A jednoho dne něco svařovali tam prostě chlapi na zahradě a byla tam svářečka, v který bylo, nevím, 10 tisíc nebo 50 tisíc voltů, nějaký takovýhle strašný číslo. A jednu chvíli se ozvala strašná rána, velký kvikot, tak jsme si běželi podívat, co se stalo. A ten pes si líznul těch kontaktů. Jo. A zajel do boudy, naprosto samozřejmě otřesený, vyřízený něco a tak jako žil v pohodě, takže jsme nějak se ho jako uchlácholili něco. Neuplynuli ani 3 hodiny, kdy se to stalo znovu. Yeah. On si nemohl pomoct. Možná, že už ho to zajímalo. Bůh ví, co se... A to je možná ta nepoučitelnost, že... To byla velká epifanie. Velký zjevení prostě Boha. Prostě šel a zkusil to znovu, přestože už věděl. Co ho čeká. No jo. Asi takhle nějak to bude s tím božstvím. Budeme doufat, že se dostaneme i přes tyhle prezidentské volby a že se třeba skutečně otevře i něco, co má co dočinit s věčností. Jo, víte co, já bych řekl, že tím, jak ten vnější svět fakt se hroutí a přestává fungovat, tak to, co vidím i jako terapeut, ale vidím to i jako, my hrajeme to divadlo, vidím, jaký přichází publikum a s čím přichází. A to je ta radost. Tam najednou vidíte, že čím líp probíhá ten regres, tak tím víc potom je silný ten progres. Jo? Když už ten, no jasně, když už to oni to nehledají jako... Ani u nás, ani nikde jinde. Oni už s tím přichází v sobě. Už to tam mají prostě zažehnutý. A to je, tam bych řekl, že ten primitiv v nás jako dělá tu výbornou práci. To zní velmi naděje. Jo. Já jsem právě ještě jenom, když jsme se dotkli té politiky, jo. Já jsem měl, je to tak 3/4 roku, takový sen. A byl jsem sám z toho snu překvapený, protože bylo tam... celkem jako početný publikum, já jsem k ním jako hovořil a říkal jsem jim, sám jsem byl trochu překvapený, co jim říkám. Říkal jsem jim, pořád nechápu, proč se chceme k někomu přiklánět. Tady se dlouhou dobu pěstoval příklon na východ. Teď se zase pěstuje příklon na západ.
Chápe někdo tady, že my reprezentujeme srdce? A řekněte mi, srdce se někam přiklání? Co pak srdce se k něčemu nebo k někomu přiklání? Srdce je. Srdce je a je v tom těžišti. Díky tomu může konat tu práci, kterou koná. A myslím si, že to je náš úkol. To je náš duchovní a bytostný úkol. A bylo zajímavé, že když jsem vnímal to publikum, tak bych řekl, že třetina těch lidí to chápala. Třetina těch lidí, to vždycky vidíte, že těm lidem se uleví, protože někdo říká něco, co si oni taky myslejí. Ale třeba se to i bojí říct. A nebo protože... to má ještě pod Prahem, ještě to není úplně jako zjevný, ale už to tam připravený je, takže on je potěšený, jo, že někdo to řekl nahlas. A ty dvě třetiny, byly to zhruba tři třetiny, ta jedna třetina, ty byly úplně zaťatý, tam ty byly někde v taváškách a tyhle ty byly rádi. Jo. Tak jsem si říkal, ono to zase možná tak špatný není v tom prostoru duchovním, jo, že možná fakt tady to povědomí tohoto úkolu našeho nějakým způsobem doutná. Já mám k tomu takovou letitou teorii a to je ta, že když se podíváte na mapu té Evropy a to, o čem se mluvilo jako o srdci světa vlastně historicky, tak je zajímavý, že Rakousko je nejvýchodnějším germánsky hovořícím kmenem. Ano. My jsme vlastně nejzápadnějším slovansky hovořícím kmenem a já mám pocit, že tohle tvoří vlastně jakýsi oko hurikánu, který rozdělává a rozšiřuje a roztáčí ty události všude kolem a my jsme vlastně v tom oku hurikánu je totiž klid, tam je modrá obloha klid a nic moc se tam neděje. Vlastně ano, to všechno ano. se děje kolem nás. A myslím, že to pěkně koresponduje s tím, co říkáte. To je přesný a taky je úplně skvělý, že vlastně mezi náma a Rakušákama v podstatě není neprostupná hranice, jo? Tam je jenom řeka. Ale v podstatě jako tam nejsou hory vysoký, jo? Oni jsou pak okolo. Ale tohle je taky hodně zajímavý. Jo? Když se na to člověk podívá z tohohle úhlu pohledu, tak vidí, že to je fakt všechno v naprostém pořádku. A mentálně jsme hodně spojení s tím Rakouskem. Jasně, že jo. Když jste v Praze, tak si říkáte taková menší Vídeň. Menší Vídeň a naopak. Ve Vídni se cítíte jako doma. Ano. Je to tak. Mně přišlo ohromně zajímavý, nějaký dokument jsem viděl, kde ty Čechy byly vidět z vejšky a oni byli opravdu jako nádoba. A říkali, že jeden z etymologických významů slova Čech je fakt číše. Jo, že to je ta číše. Jo, že to je tradiční jako archetypový obraz jakoby toho, tý nádoby, toho těžiště, jo, toho něco, co jako něco pojímá vlastně. Takže to se mi zdálo jako přesný. Jo. Tam teda tvrdili, že to je po pádu nějakého meteoritu, ale ono je to v podstatě jedno. Ale pravda je, že my jsme taková země, kde i když se podíváte ze zhora, tak ty hranice vidíte dobře. To je pravda. Na mapě, přírodně, přirozeně. No. Tak možná, až vyprázdníme tu naši číši, tak se tam naleje to, co tam patří. Nic, tak se tam naleje a Praha se stane Prahem k něčemu. No, teď ono to tak stejně je. Ono tak stejně je, ať se nám to líbí. Nebo bylo by hezký, kdybychom si to ještě mohli líp užít. To je pravda. Tak já moc děkuju ještě jednou. Bylo mi velkým potěšením tady strávit společný čas a doufám, že se nevidíme naposledy. Já taky doufám a musím říct, že jsem byl moc potěšený tou synergií, která tady, myslím, byla tvořena. Skvělý. Děkuju. Taky děkuju.